Ahoj, dnes budeme odpovídat na otázku, kam jdeš? Kam? Půjdeme na pláž? Kam? Šli jsme do muzea. Kam? Do muzea. Šla jsem do galerie. Kam? Do galerie. Zítra půjdeme na koncert. Půjdeme do baru? Kam? Do baru. Jdeme na diskotéku. Jdeme na diskotéku. Nebo půjdeme do klubu. Půjdeme do divadla. To místo je divadlo. Půjdeme do divadla. Jdu na nádraží. Jedeme na letiště. Jedeme autem. Jdu na zastávku. Na zastávku autobusu nebo na zastávku tramvaje. Říkáme jdu na autobus nebo jdu na vlak, ale neříkáme jdu na letadlo. To se neříká, ano? Šel jsem k holiči. Jdu na manikúru. Jdu na manikúru. Běžně říkáme, jdu na nechty. Jdu si nechat udělat nechty. Nebo mohu říct, šla jsem do salonu. Do salonu krásy. Půjdeme do Luna Parku. Chci jít na kolotoč. Půjdeme do cukrárny. Chci jít do cukrárny. Jdu na oslavu. Půjdeš se mnou do restaurace? Jdu do obchodu. Jdu nakoupit. Říkám, jdu na nákup. Šli jsme do kavárny. Půjdu do města. Půjdu do obchodu, do kavárny, do knihovny. Trochu se projdu po městě. Říkám, půjdu do města. Nebo mohu říct, jdu ven. Jdu ven z domu. Jdu do lesa. Jdu do lesa. Jdeme do parku. To místo je park. Chtěla bych jít na louku. Jdeme na procházku se psem. Půjdeme někam k vodě, půjdeme se posadit k potoku nebo k řece. Chci si sednout na břeh. Pozor, nechci se koupat, nechci jít do vody. Chci jít k vodě znamená, že chci být blízko vody. Chci se posadit na břeh. Ráda chodím cvičit k vodě. Můžete se posadit k bazénu. Já chci také do bazénu. Chci do vody, chci se koupat. Chci do bazénu. Půjdeme na koupaliště. Půjdeme do plavecké haly. Běžně se říká, půjdeme na bazén. Půjdeme na bazén. Mami, půjdeme na hřiště. Půjdeš dnes do knihovny? To místo je knihovna. Půjdeš dnes do knihovny? Potřebuji jít do knihkupectví. To je knihkupectví. Půjdu do knihkupectví. Jdu na výstavu. Jdu na svatbu. Kamarádka se vdává. Jdu jí na svatbu. Jdu na hodinu klavíru. Učím se hrát na klavír. Jdu na hodinu klavíru. Nebo jdu na hodinu baletu.
na hodinu tance. Jdeme do školy nebo jdeme do učebny. Učebna je místnost ve škole, kde se děti učí. Šel jsem na přednášku. Jdu do kanceláře. Šla jsem na poradu. Odnesu prádlo do prádelny. Půjdeš zítra do posilovny? Jdu se psem k veterináři. Jdu na masáž. Když chodím každý den nebo každý pátek, říkám, že chodím na masáže. Už jdu do postele. Jsem unavená, jdu spát, říkám, jdu do postele. Jdu k lékaři nebo jdu k doktorovi. Jdu na kontrolu, jdu znovu k lékaři. Jdu tam opět. Šla jsem do nemocnice. Jdu na vyšetření. Jdu na vyšetření. Může to být rentgen nebo vyšetření očí. Jdu k zubaři. Tady jsou další příklady. Kam jdu? Do kina, do práce, nebo jedeme na výlet, jedeme na dovolenou, jdeme na párty, jdu ke kadeřnici, nebo k babičce, nebo za babičkou, jdu za kamarádem, ven, jdu za kamarády, nebo jdu za přáteli. Někam, třeba do města. Jaký je rozdíl, kdy říkám za a kdy k? Za babičkou jdu například do nemocnice nebo do parku. Když říkám jdu k babičce, jdu k ní domů. Jdu tam, kde bydlí. Moje maminka je v nemocnici. Jdu za maminkou do nemocnice. Ale moje maminka mě pozvala na oběd, k sobě domů. Jdu k mamince na oběd, jdu k ní domů. Kamarád mě pozval na kávu, do kavárny. Jdu za kamarádem do kavárny, na kávu. Ale když mě kamarád pozval na kávu k sobě domů, říkám, jdu ke kamarádovi na kávu. Ano? Pozor, to jsou odpovědi na otázku kam. Kam jdeš? Kam jsi šel? Ale když se ptám, kde jsi nebo kde jsi byl, tak odpověď vypadá jinak. Pozor na to. O tom budeme mluvit v dalším videu.